Krásný den, to, co mám tady před sebou, to se jmenuje Kajsa. Je to nástroj, kterému můžeme říkat ocelový buben, kovový buben. Je to velmi podobné nástroji Hank ze Švýcarska. Tenhle ten nástroj vyrábí v Německu. A pozor, neplést si se steel drumem, i když je to velmi podobná technologie. Tak já vám na to něco zahraju. Ta Kajsa je originál. Já mám ladění F v oranžové barvě, protože samozřejmě z Innerwinner máme oranžovou barvu rádi. Je to intuitivní nástroj, tak já vám na to něco zahraju.